krásný den. Začíná první srpnový Express Hradce Králové a já jsem ráda, že jste s námi. Až 150 zavlažovacích vaků instalují technické služby v Hradci Králové ke stromům. Minulý rok se jich využívalo jen 30. Ty se osvědčily a tak se vedení města rozhodlo dát je na více míst. Plastové vaky dokážou pojmout až 65 litrů vody, kterou během 9 hodin postupně dávkují ke stromům. Je to jednoznačně zařízení pro to, aby nám vydržela zeleň ve městě. A i když by se letos mohlo zdát, že té vody je dost, tak je zapotřebí si uvědomit, že ty vaky nejsou jednorázové, ale vydrží nám tady celou řadu let. Během suchého období je potřeba vaky doplňovat přibližně jednou za 14 dní. Při dešti stačí jen jednou za měsíc. Lokace pro umístění vybírají technické služby, například podle velikosti travnaté plochy u stromu. Potom to vybíráme podle stanovištních podmínek, kdy upřednostňujeme oblast, kde jsou písčité půdy, kde se nám stává, že ta voda při standardní zálivce nám protéká a nestihne se nasáknout ani vlastně ten hydroabsorbent, který už používáme přímo při výsadbě. A tím, že ta voda pomalu prokapává z toho vaku, tak v kombinaci s tím hydroabsorbentem vlastně dochází k naprosto ideální zálivce. Postupně by měly vaky přibýt například v ulici Buzulucká, v Labské Kotlině a nebo v Malšovicích. Tereza Karanská, televize V1. Město Hradec Králové má peníze na projekt Pajkrovy flošny. V objektu, který je součástí hradecké pevnosti, vznikne krajské networkingové studentské centrum. Rekonstrukce této kulturní památky dostává první konkrétní obrysy. Městu se podařilo získat 3-milionovou dotaci na projektovou dokumentaci. Objekt pak bude sloužit především studentům. My jsme to nazvali networkingovým studentským centrem, což znamená, že by to mělo být místo setkávání studentů, mělo by to být místo, kde budou probíhat různé odborné semináře. Samozřejmě budeme schopni tyto prostory a podotýkám, že atraktivní prostory nabídnout vysokým školám, nabídnout třeba fakultní nemocnici pro pořádání různých školení a podobných akcí. Na projektu se vedle města podílí i Královéhradecký kraj a Univerzita Karlova. Společně teď specifikují konkrétní zadání a poté budou soutěžit projektanty. Ta rekonstrukce bude poměrně nákladná. V současné době vychází asi tak na 70 milionů korun, ale předpokládáme, že bychom mohli podstatnou část peněz získat z projektu ITI. Samotné město se na rekonstrukci bude podílet 30 až 40% z celkové částky. Koronavirus se znovu začal šířit mezi obyvateli a na aktuální situaci zareagovali i v Hradecké fakultní nemocnici. Odběrové centrum změnilo místo i provozní dobu. To odběrové centrum se přesunulo sem do zadní části areálu fakultní nemocnice z provozních důvodů a abychom opět umožnili těm lidem, kteří přijíždějí na ty odběry, příjezd přímo automobilem, ze kterého je přímo otestujeme a mohou odjíždět a nekomplikují tak provoz ve fakultní nemocnici. Odběrové místo se nyní nachází u budovy číslo 64, kam se dostanete autem z ulice Třebešská. Se změnou místa přišla i změna provozní doby. Donedávna bylo centrum otevřeno pouze v dopoledních hodinách. Nyní je v provozu od 7.30 do 15.30. Přicházejí sem lidé, které sem pošle lékař, posílají lékaři, anebo to jsou takzvaní oprávnění samopláci, kteří si to sami uhradí, například při návratu ze zahraničí nebo například pracovníci některých firem. Například v pondělí 3. srpna provedlo centrum 178 odběrů. Veškeré informace o způsobu objednání a kontakty naleznete na webových stránkách www.fnhk.cz. A touto reportáží se s vámi, milí diváci, rozloučím. Mějte se krásně a za týden opět na viděnou.